Čau lidi. Čau lidi, my vás zdravíme. Já dneska to je první den, jsem to já, Pája. Čau. Dneska budeme kreslit Story hračky. Určitě jste byli někde. To Story 4 nový vyjde. To Story 4. Působil v kyni na 3D. A teď jsme spáli něco poslední. A teď vám ukážeme, jak bude to znát. Teď vám ukážeme. Woody z Toy Story. Woody to kreslil. Já jsem kreslil novou hračku, kdo ji nezná, tak se musíte ale podívat na Toy Story 4. Uvidíte, za chvilku vyjde. Bude všechno, nemusíte do kina. A byl v kině, kdo byl, tak napište dolů do komentu. Tady je dejte nám vidlík, like, kdo byl v kině. Vidlík, prostě. Jo. Tak jsem nakreslil Toy Story 4. A on má rád koš, protože je vyrobený z odpadku z lžičky a no prostě lžička byla v koši. Tak tady se mu napsal, chtěl bych do koše, protože v tom ty pohádce v Toy Story, příběh hraček. Tak už můžeme začít. No, tak prostě, no. A vybereme si. Tak jdeme na to. A budeme kreslit něco. Kde to nejde vidět. Takhle. No, to je dobrý. No, tak něco nakreslíme, to nakreslíme. Co nakreslíme? Tak můžeme si vybrat, koho nakreslíme. Já bych si nakreslil buď dinosaura Rexe, nebo Slinkyho. Slinky, počkejte. Slinkyho. Já bych si nakreslil palce asi Slinkyho. No možná, no. Já ještě nevím. Jinak dejte like. Jo, dejte like, kdo viděl v kině Toy Story 4, tak dejte like. Dejte like pro Toy Story 4. Všichni, kdo viděl Toy Story 4, kdo viděl v kině Toy Story 4, tak dejte like. A už uvidíte vy, co jste to ještě neviděli, dejte taky like, protože Toy Story 4. Chápete? Tak jo, jdem kreslit, co budeš kreslit? No. Pokud tam bude palec dolů, no, trošku to nevadí, ale kdyby to... Můžeš rozsvítit, Pájo? Ne. Tři, koukejte, já rozsvítím bez rukou. Tři. Ne, tři. Ne. Ne, takže dva, tři, dva, jedna. Ne, kecám, to rozsvítil pár. Jenže světlo. Od zhora. Tak je lidi, já se rozhodl. Akorát. Že budu kreslit Slinkyho. Slinkyho. Ano. Slinky. A ty? Já nevím. Ještě tady nevím, co tam byl. Já budu kreslit určitě Slinkyho. Na Slinky taky můžete dát lajčík. Já budu kreslit lidi. Každopádně, my už jsme nakreslili Woodyho a... To jste viděli. A Vidlíka, takže... Takže já Slinkyho. Já nakreslím lidi asi... Já asi už budu za chvilku. Já si Rexe. Rex. A můj výtvor moc nebudete vidět, protože tady je dobrý kostaná. No, můj tady nebudete vidět, protože... A já jsem tady vedle. Já jsem tady vedle, jo, tady dobrý je tady. Takže já budu tady já mám ještě takhle dlouhý papír, takže jsem až tam, jo. Tady. Dejte like. Dejte 20 lajků, prosím. 20 lajků, tady tomu Toy Story. Toy Story. Každý, kdo se na tady to video podívá, dá like. Tak jo. Tak jo, já asi začnu hlavou.
dole se maluje. Já začnu hlavu. Takže malujeme ale obří věci do hodinku. No, když jo. Co to je? To je Rex. A jo. Tak dobře kreslí Rexe a já slinkyho. Ale obřího. Tak já to miluji lidi asi. A já. Pane bože lidi. Ne, já si vybrát, nevím. Já si jdu toho čuče. Braburka. Ne, lidi, já si vyberu doktora Čunče. Vy si znáte zotřivého doktora Čunče. A nebo dva ty bramboráky. Ty brambory dva. Pan a paní Bramburkovi. Ne. Pan a paní Bramburkovi. No, každopádně. Takže já už kreslím, já už mám hlavu a... No, já jdu asi Čunče. Tak zlotřivý doktor Čunče. Ano. Taky těžká. Ne, já jdu něco jiného. Něco z Toy Story 4. Slinky byl v Toy Story 4. Jo. Slinky. Dáme challenge, kdo bude mít hezčího slinky, jo. Hele, lidi, dáme challenge, kdo bude mít nejhezčího slinky, jo. Budete hlasovat. Dolů do komentářů. Asi. Jak to kreslí? Kde má čumák? Cože? Já nekreslím špatně. Nejsou papíry? Ty jsou taky. Ty takové, takový ty pružiny, nebo co to je? No. Tak bychom zpátky. Co chtěl. Takže. Jo, mám slinky. Než budeš kopírovat. Co to je? To je slinky. Co to je to? To je tlapka. A on to nemá tady. To má tady. Takhle čtyři vrátky. Co to je? Tak kdyby skákal. No vždyť jo. Co to je za ucho? Já nekopiju. No já to asi lidi dobuju kreslit. Asi ty, protože koukej, jak to mám já. Stěšný. Lidi, já to vůbec nebudu, takže asi vyhrajdu. Guma. Takže asi vyhraje Dominik. Nemáš? Čekaj, já musím vylít. Páju. Já mě vylezu. Páju, já nevylezu. Já to nevylezu. Já musím od začátku. Dobrý, teď to až. Au. Páju, pití, dávaj bacha. Je tam sklenice s pitím. Au. Já
že... Tady. Slinky měl krátkej ten ocas. Co je? Co je? Ty nohy. Jaký? Na pice. A jaký budeš mít ten? Ty to vyhraješ. Ještě vyhrajem. Ještě vybarvit slinky. Ty krá. Páňo. No, takže já nevím, jak se kreslí. Slinky, jaký i poko? Slinky. Slinky. Něký? Tvrdý. Ale nemusíš tam psát. Ale ty taky kopíruješ. Můžeš si udělat to, jak tam byl svázaný trošku. Jako dohromady. On má ocas. Slinky asi tady. To nekůže. Je, musíš pořádně. To čiš tlačíš. Ne, tak teď měl slinky nahoru to. Ale nech to. Nech to. Tak rozvidím. Andrej! Tak pojď sem! Pojď sem! Pojď sem! To nebyl? Páju. No. Ty vybar. Kopíruješ je na táhle. Počkej, hodně mě, kouk je tady na nohy. Dva. Kde má nohy? Tady, dva. Ne, nevidím. Počkej, tak je právě. Ne, tady já nevím. Nekoukejte na mýho. Vidíte, o co asi víte. Ty se vidíte, co tři dvě na první. Přesvíj celý video. Video, video, video. To se zase na mě. Si půjčím na kus světlo. Máme takové. No, to je to. Ne, já si to na chvilku počím. Já rádi. Co to je? Co
OK. No, co já vím, to ty jsi nakreslil. Co jsi to udělal? Co je? Já. Slinkovací den. Bacha, zasláníš světlo. Je to on. No, já to vypnu. Tak jo. Toy Story, 4 slinky. Paďáris. Toy Story, 4 slinky. Mělo. Tohle mě už stačíme dlouho, jak dlouho? Tak už to bude. 17. No tak. Jaj, tlapky žlutý. A já jsem mu udělal hnědý. Co jsi to udělal, to má hnědý. Jojo, koukej. Dobře, už to dělal hnědý. Pouštím za 3, je to svůj telefon 3. Pustím to za 3, 2, 1. Už to klouže, koukej! Ale. To má hnědý, chápeš? A ocas? Žluté. Stříbrné. Skvělý. Ahoj. A donos. Co je? Vyjde do nosu.
necháš toho. Paju. Já to. Necháš toho. Mami. On si k tomu čuká. Ne, ne. Paju, on si čuká kluce. Jestli tam nemá bordel. Ty si tam čuká. Pajáry. Pro. Sneaky. Jako je slinky. A co hlava? Dobrý je. Co? Víš, co říkal Andy? Pažurita. Něco. Andy říkal kupajáry. Mami, pán provokuje. Nikdy rostlou. Lidi, pán provokuje. Ne, ne. Zhasněte kluci, ale to nemůže být rozsvíceno. Já už to mám, lidi. Až to budu mít já. Nemáš. Mám. Nemáš. To je něco lepší, než tady ten hování. A to je něco lepší, než tohle. Já už to mám, lidi. Ještě zem. Máš lepší. Tak já už to asi taky lidi mám.
Tam nemusíš. Jo, já chci, aby tam bylo vidět, jak už skáče. Počky. Pájo. Co je to? Pájek je doma. Ty jsi vyhrál. Jsem to kresli. A já už to mám. Tak jo lidi, tak představíme, pojď pájo, ukaž jim to. Pojď to ukázat, takže. Tady, pičku. Počkej, já ještě. Tak jo, mám tady slinky. Slinky. Slinky 4, jakože z Toy Story 4. Tady takhle nějaký sloupy, takhle nějaká bedna prostě, něco jako na hřišti. Tady takhle nějaká skluzavka. A oni vylezli po té skluzavce, von, a takhle se natáhl, skočil, tady jsou nějaký držáky. A chytl se, no, a to je slinky z Toy Story 4. 4. Rozvodcí. Five, 10.
udělám ještě beton. A tady tam se drží. Ty kopíruješ mě. A jdu na tady to ale. Tak už je padá. No. Takové to slinky, slinky. Posun se pár. A teď hej, já vám ho ještě ukážu hezky na svět. Počkej, prosím. A teď, ne, ale. Teď počkej. Teď mojí hoslíky. Haha, neprosím. Počkej. A on se chytne. Tady. Počkej, já nevidím. Se chytne sem, se chytne. Jo, tady můžete vidět. Ten je. Chceš, aby to prosvítalo, aby to bylo hrůzný? A tím to mi odstačilo. Hlava. Tak jo, dejte like, odběr, nezapomeňte jen kliknout na zvoneček a počkejte ještě. Ještě vám něco ukážu, ale až půjdu. Ještě musím vylíst. Tak jo lidi, dejte like, odběr, zapište kliknout na zvoneček. Tady máme slinky. Pan vidlí. Jo, no, vidlí. A slinky. A vůdy. A vůdy. Tak to je vše pro Toy Story 4 obrázky a hračky. Dejte like, odběr, zapište kliknout na zvoneček a sdílejte tady to video. A můžete dát napište like. Nějaký koment. A dejte 20 lajků. Dejte 20 lajků. Čau, tady byl Pretty TV.